Nintendo je zase nepoučitelný a zase Nintendo jako vždycky má ve zvyku posílá vole žaloby na projekty, který vůbec nemají, který jsou prostě dobrý. Jo? Včera se zveřejnila zpráva, že Nintendo poslalo právníky, jejich velmi akční právníky, který kámo zakazují úplně všechno, co byste s tou konzolí mohli dělat, tak poslali právníky na vývojáře Yuzu. Yuzu je emulátor pro Nintendo Switch, který je open source, je zdarma, můžete si ho sami nastavit a tak podobně. A domů dovoluje vám hrát hry na Nintendo Switchi, což je 6 let stará konzole, která rok 2024 je její poslední rok, bude vycházet Switch 2 proč posílají právníky až teď na ten emulátor. To je první důvod. Další důvod je, emulátory jsou ve výsledku legální. Emulátory jsou legální, ale k tomu se dostaneme víc do detailu. Tahle konzole už prostě není tak výkona. Ty hry na tom běží maximálně na 30 fps, stěží v občas 25. Díky Yuzu, díky emulátoru, kde si dumpnete svůj firmware ze svojí konzole a dumpnete si i například hru, zrovna tady mám Zeldu, protože o téhle se to i týká, tak můžete tu hru pak hrát třeba v rozlišení 4K, instalovat si do ní módy, hrát to na počítači, hrát to na Steam Decku, hrát to na jakýmkoliv zařízení, který podporuje ten emulátor, i třeba Androidový telefon. Můžete si nainstalovat Yuzu do vašeho telefonu a hrát Switch hry tady na tom. Ale Nintendo se zase rozhodl, Protože Nintendo je známý tím, že kámo cokoliv je nějak špetka, jako špatný pro ně, tak to kámo zakazují instantně. Jo, máme tady třeba, kdy youtubeři dostávají strajky za to, že natáčí videa z Nintendo her, nebo vypnutý zpeněžení z toho, že natáčí videa z Nintendo her. Já vám tady ani neukážu žádný gameplay z Nintendo hry, protože věřím, že by ty peníze šly Nintendo. A já bych z toho neviděl ani korunu. Jo, protože Nintendo je prostě takhle nastavený. Co ještě udělal Nintendo za fakapy? Vypínají starý systémy, jo? Jak si dneska zahraješ hry na 3 ds Nezahraješ, protože si je ani nekoupíš. To stejný platí pro Víčko, Víčko a všechny tyhle ty konzory, které byly před Switchem, jo? A Switch končí za rok. Switch se přestane vyrábět a prodávat za rok. Co pak s touhle konzolí udělají? Takhle ji zahodí. Konec. Nemůžeš si koupit žádnou hru, digitální store bude vyplay, nestáhneš si ani nic, co si skoupil, protože to teď přišlo do 3 ds Pokud máte doma 3 ds a budete si chtít zahrát nějakou hru, kterou jste si před pěti lety koupili, smůla, nemůžeš. Jo? A Nintendo ti zakazuje i používat emulátor, který je kompletně legální na to, aby si si svoji zakoupenou hru zahrál. A pak se díví, že vznikají tyhle ty emulátory. Hele, pojďme se na to podívat teď Máme tady několik článků o tom, že Nintendo žaluje vývojáře open source emulátoru, který se jmenuje Yuzu. A je to hlavně díky tomu, že Legend of Zelda Tears of the Kingdom, hra, kterou jsem vám tady ukazoval, líknula o dva týdny dřív, než měla vít. Nevím, proč tohle je spojený s tímhle emulátorem, protože o ten, za, za ten lík nemůžou vývojáři e, toho emulátoru Yuzu, což vypadá takhle. A oni za to nemůžou. Jo? Ani na svém webu nemají nic, co by porušovalo jakoby nějaký copyright pravidla. jo, Nemají tady odkaz na stažení. Uh, dumpnutý hry nemají tady odkaz na stažení systémového firmware nebo, nebo uh, decryption klíčů nic takového mají tady návod akorát jak si ty decryption klíče ze svého switche můžete dostat a jak si ze svého switche dostat dumpnutou hru jo kde možná mají právníci Nintendo pravdu protože tady máme i takovýhle velký dokument, kde je to všechno rozepsaný, kde mají možná jenom pravdu je to, že vy musíte obejít, abyste ten emulátor spustili, musíte obejít nějaký jako dekrypční uh, prostě způsoby, které jsou tam, prostě nějaký třeba DRM -ko ochrana té hry proti kopírování, tak to musíte jakoby trošku obejít, abyste to mohli pustit. Je to furt taková šedá zóna, která v těch jako smlouvách, podmínkách úplně jako není uvedená. Prakticky reverse engineering je dovolený, emulace je dovolená, e, flashnutí her nebo dumpnutí her z cartridge na počítači je dovolená. Nic takového jako není zakázaný. Jo. Emulátory neporušují copyright práva a nebo neporušují nějaký takovýhle jako vládní věci. Jo, v nějakých zemích možná můžou, ale ne u nás ani třeba v Americe a tak podobně. Co mě tady teda přišlo velmi vtipný, pojďme se na to teď podívat. Tady dávají právě za důvod k té žalobě tomu Juzu, že Legend of Zelda Tears of the Kingdom líknula dva týdny dopředu, prakticky, jo? Ale za to nemůže Juzu, za to může někdo z distribuce, který si řekl, o, teď tu hru flashnu a dám ji na internet. Proč je to spojený s Juzu? Samozřejmě ta hra byla z netu stahovaná a pak ji lidi hráli přes Yuzu. Ale Yuzu ji nedalo ke stažení. Jo? Co to je? Že ta hra byla stahnutá 1 milionkrát předtím, než vůbec byla. A potom dokonce v té žalobě tady máme i důvod, že líknuli nějaký informace o příběhu té hry. Fakt tady dodávají důvod k tomu, že to poškodilo i Nintendo zákazníky, který mohli vidět na internetu nějaký spoilery z té hry dřív, než ta hra vůbec vyšla. Ale proč žalujete emulátor, který za nic nemůže. Tu hru někdo sdílil z distribučního centra Nintendo, ji sdílnul a dalí ke stažení. Za to nemůže Yuzu. To je úplně stejný, jak kdyby si Nintendo řeklo, tak a teď zažalujeme providery internetu, protože díky internetu si můžete stahovat nelegální Nintendo hry, kamo to je úplně stejný důvod. To je tak hloupý, tohle. A mě to hrozně vadí, protože Nintendo je známý tím, že tyhle ty konzole prostě hned, jak je přestanou prodávat, tak chcípnou. Jo? A vy si nemůžete zahrát žádnou hru, která vyšla na 3 d legálně. Prostě to kámo nejde. Jo? Prezervace Nintendo her je absolutně nulová. A ještě fun fact, hry, které vychází občas na Nintendo Switch a jsou starý, přes co běží? Přes open source emulátory, který Nintendo žaluje. Nintendo ty emulátory i samo využívá. A pak je žalujou. Já si myslím, už se tohle stalo s PlayStationem v roce 2000, kdy Nintendo se jenom snaží prostě natáhnout tu žalobu na takovou dlouhou dobu, aby prostě Yuzu tým šel do bankruptu, jo, prostě přišli o všechny peníze a pak prostě skončili. Že to budou tahat tak dlouho, dokud ten emulátor neskončí. A co se stane, jestli jim tohle vyjde a ten emulátor zakážou? Co se stane? Ostatní firmy udělají to stejný, protože jim dojde, že můžou bojovat proti emulátorům. Že PlayStation udělá to stejný pro RPCS Trojku, jo, nebo P PCSX emulátor, PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3. Udělají to stejný. Microsoft to může udělat pro, e pro emulátor na Xbox 360, který taky funguje dobře. A co je nejhorší? Ty staré hry prostě nejdou legálně si zahrát. Vývojáři nedělají dost pro to, aby tuhle tu starou knihovnu starých her udrželi naživu. Jo, nedělají nic, občas vyjde nějaký remaster, občas vyjde nějaký remake, jo, ale ne na většinu her, který prostě vyšly na PS3, PS2, 3DS -ko a tak dál. Prostě spousta z vás, který koukají tady na to video, ani se nenarodili v době, kdy vyšla PS2 a nebo PS3. Jak si ty hry mají dneska zahrát bez emulace? To prostě nejde. Jo, nejde si to zahrát. Tady v tenhle moment by Nintendo mělo jít po webech, který distribuují ty pirátské kopie her, dumpují ty fleše, dají ke stažení ten firmware a dají ke stažení ty decryption klíče, což je nelegální, ano. Ale tohle nedělá Juzu. Tohle dělají úplně jiný weby, který jsou prostě zaměřený na to piráctví. A proti těm by Nintendo mělo jít a ne proti vývojářům open source emulátoru, který neporušuje prakticky žádný práva. Neporušuje nic prostě. Je to legální používat emulátory. Proč Nintendo nejde třeba po kartě, myslím, že se jmenuje R4, což prakticky je to, že do té karty vložíte cartridge, která vám dovoluje hrát pirátské hry? Jo, proč nejdou potom? Proč nejdou po exploitu, kterou tam dalo Nvidia? Protože díky tomu exploitu Nvidia, který v této konzoli byl, se ta konzole dala hacknout a do dneška se to využívá, tenhle ten exploit od Nvidia, protože Nintendo Switch má chip od Nvidia. Jo? A byl tam nějaký fuck up, díky kterýmu jste si tu konzoli mohli heknout. Emulátory nejsou nelegální. Co je nelegální je stahování pirátských her. Ale pokud doma máte Nintendo Switch a hry, tak si Nintendo Switch můžete jednoduše dát dostavu tak, abyste si ty hry mohli uložit na jakoukoliv kartu, poslat si je do počítače přes, HTP, FTP servery a tak podobně a prostě si tu hru sami dumpnout z legální kopie, kterou si vy sami koupíte. A tím pádem vlastně neporušujete nic, protože tu hru máte legálně, sami si tu svoji hru zálohujete, protože Nintendo tohle neudělá, jo? Za 10 let vám říkám, že tyhle hry nepůjdou koupit, jo? Možná i za víc. A ještě k tomu, ten emulátor zabíjí v poslední rok, kdy Nintendo Switch existuje. Ta konzole je stará 6 nebo 7 let. Kamu? To vůbec nedává smysl. To je, kdyby dneska si PlayStation řekl, tak a kámo zabijeme emulátor na PlayStation 1. Ta konzole je 20 let stará. I víc. Vlastně. Nintendo už nějaký takovýhle podobný akce dělalo například na web ROM Universe, který byl právě zaměřený na stahování pirátských kopií Nintendo her. A tohle je za mě v pohodě. Tohle je prostě pirátství, tohle si ať si klidně vypnou. K tomuhle mají kompletní právo. Lidi by neměli pirátsky stahovat hry. Jo, to je prostě v pohodě. Ale pak třeba například e, zaželovali hekra, který se jmenuje Gary Bra Bowser, což je prostě týpeček, který si dělal nějaký switch heky a dali mu pokutu 10 milionů dolarů, byl ve vězení a z toho vězení jim zaplatil 175 dolarů, protože v tom vězení pracoval. Prostě kámo, jeden týpek, který mu pošlou takovouhle brutální pokutu. Jako samozřejmě, porušoval věci, dělal nějaký heky a tak podobně, jasně, udělali z něj takový ten odstrašovací případ, aby to nikdo jiný nedělal. Ale Yuzu, jak jsem říkal, nic neporušuje Je prostě safe Je čistě, to je čistě legální projekt Maximálně, jak jsem říkal Je tam nějaká ta pravda, že musíte Obejít nějaký to DRM-ko, abyste tu hru Vůbec spustili, ale tohle už jako nedělá to Yuzu zase. A mě tohle chování Nintendo hrozně vadí. To je prostě, tyhle staré hry jsou absolutně skvělé. Já jsem na nich vyrůstal, miluju emulátory, hraju přes emulátory nějaký hry, mám nainstalovaný emulátor ve Steam Decku, protože si chci prostě zahrát nějaký ty staré hry, které dneska legálně nejdou koupit. Naštěstí mám tady i starý konzole, mám tady PlayStation 2, mám tady PlayStation 3, mám tady 3DS, výučko, ty hry si z toho normálně můžu dumpnout, uložit si je a pak si je vložit do toho svého emulátoru, který si na nebo na Steam Decku nastavím a jsem prostě v pohodě. Jo, můžu si ty staré hry zahrát, ale spousta lidí nemá takovýhle štěstí, že vlastní starou konzoli, aby si mohli zahrát hry, na kterých jsem třeba já vyrůstal a jsou to brutální pecky prostě. Není prostě možnost legálně si tohle zahrát, dokud vývojáři nebudou dělat na tom, aby tyhle hry dokázaly ještě žít i po tom, co jsou třeba 20 let starý. Prostě tyhle hry je důležitý nějakým způsobem zachovávat a zálohovat. A k tomu jsou emulátory. Abyste si je mohli i za 20 let zahrát. A místo toho, aby utráceli miliony dolarů za to, že pošlou právníky na takovýhle projekty, by třeba ty miliony dolarů mohli dát do toho, aby jsme si ty staré hry mohli stále zahrát. A nepotřebovali bychom emulátory nebo weby, kde si ty hry stáhnete, protože si je legálně nemůžete koupit. Jo. Nebo ty peníze dejte do toho, aby Switch 2 byla ještě lepší než jednička a nestal se tam takovej fuck up s exploitem jako na začátku Switche, když vyšel. Prakticky nikdy tady nebyla žádná žaloba, která by vyhrála nebo že by někdo zakázal nějaký emulátor. Tohle je prostě prezervování historie. To je stejný, jak kdyby Nintendo zažalovalo. Uh, muzeum, který zachovává ty staré hry, Jo, to je úplně na stejný způsob. A ještě vám chci připomenout, že Nintendo si samo stahlo kopii Super Mario Bros. z emulátorové stránky a pak ji hodili na svoji konzoli. Jo, někdo to našel v tom kódu, že ta hra byla stažená nelegálně a Nintendo ji potom distribuovalo. Tu nelegální kopii té hry, kterou si stáhli z webu, kde byly hry na emulátory. Pokud Nintendo tady vyhraje, tak prostě si jiný společnosti a uh, lidi budou myslet, že emulace je piráctví, což prostě není pravda, jo. Takhle to nefunguje. Kámo, běžte si teď nomé stahnout emulátory, stahněte si Yuzu, dumpněte si nějaký svoje hry, jestli máte doma Switch a prostě si to aspoň nainstalujte, ať to máte ready, kdyby náhodou Nintendo v tomhle vyhrálo. Prostě, kámo, jak si dneska třeba zahraješ PS2 hru Black, která nevyšla prostě, nepředělal jo? Black, úžasná střílečka, PS2, nezahraj si ji nikde jinde, než na emulátoru PS2. A takových příkladů je stovky nebo tisíce. Jo. PS3 hry dneska je zázrak, že existuje emulátor, protože PS3 byla známá tím, že prostě měla úplně jiný čip a vy vy vyvíjet hry na PS3 byla bolest a pak třeba i, i Sony nemá oficiální emulaci na PS3 hry a musíte hrát přes cloud protože prostě díky tomu speciálnímu čipu. A existuje tady emulátor, který je zvládne hrát a to je totální zázrak. Většina knihovny ps 3 her nikdy znova nevíde. Máme tady pár výjimek, jako je třeba Demon Souls, který totálně remakely, ale ty hry jinak prostě nevídou. A jak si je jinak máš zahrát, než skrz emulátor. A Nintendo se tohle snaží absolutně zrušit pro všechny hráče, který mají rádi staré hry a pro mladý hráče, který neměli šanci si tyhle staré hry zahrát, protože se prostě narodili v době, kdy už existovala třeba PS4, jo? A nezažili PS2 a PS3. To je prostě hrozný. Co si o tomhle myslíte? Dejte mi vědět dole do komentářů. Já jsem z tohohle hrozně smutný, protože jsou to prostě hry, na které jsem já vyrůstal a vidět takhle společnosti nebo hlavně Nintendo, který prostě je úplně mimo v tomhle kámo. Úplně mimo že chtějí zabít emulátor, který je čistě prostě kompletně legální a není tam podle práva je to v poje, a není tam nic, co by jako měl být problém, tak se to snaží takhle prostě utopit díky tomu, že jim někdo jiný líknul hru od nich nebo z nějakého distribučního centra, kde oni tu hru prostě nechávali dělat a může za to emulátor, který za to ve výsledku nemůže. <laughs> Kámo, to je prostě Nintendo. To je klasika, vole. Nintendo tady budeme řešit často, protože Nintendo jsou úplně, úplně pozadu ve všem. A ještě ničí svoje staré hry, které jsou skvělé. Já mám rád Nintendo, mám rád její hry, prostě všechno, ale v tomhle mě vždycky tak naserou, že mám chuť tohle zahodit, hodit do koše a už jim nikdy nedát ani korunu. Protože to je prostě hrozný. Ale každý tady na to má jiný názor. Já vím, že někdo bude psát, ale oni na to mají právo, jsou to jejich hry. Ale co máš dělat, když ti Nintendo ty hry zabije? Potom, co ta hra sku... po tom, co ta konzole skončí. Až skončí Switch, tak si nezahraješ většinu her, které na Switchi byly. Skončilo 3 dsko nefunguje tam nic, nemůžeš si stáhnout hry, který si skoupil. To stejný výučko. Prostě to umřelo a oni odstřihli veškerý ty staré hry, které tam byly. Co ty máš pak jako dělat, když si chceš zahrát hru, za kterou si zaplatil peníze před deseti lety? Musíš si stáhnout emulátor. Musíš si tu hru dumpnout, a dát si ji do toho emulátoru, aby si ji zahrál. Prostě není tady jiná možnost. Myslím si, že to je takhle všechno. Děkuji moc krát za zhlédnutí tohle videa. Dejte mi do komentářů vyvědět, co si tady o to myslíte a jaký máte názor na tuhle problematiku a to, jak se Nintendo dochová. A to je za mě všechno. Děkuji za podporu na Forenders. Najdete tam další exkluzivní video, tak se určitě přidejte, jestli chcete vidět nějaký věci navíc, anebo jestli chcete jenom podpořit moji tvorbu. Děkuji moc krát za všechny, co jste tam, jste úžasný a my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Zatím. 这个